Aby si měl na webku. Na peru. Uvítáme nějak let's play, nebo ne? Čus, ne. Pičus. Great intro. Hrajeme GTAčko. Jo, hrajeme GTA. S Ondřejem, Danem a Pavlem. Yes. Yes. Yes, nice, yes. Tohle hajsta bude hodně nekvalitní. Jo, jakože nejsme zkušený, jo. No to je druhá hajsta, takže to by nemělo být ani těžký. Mně třeba přijde tohle úplně nejtěžší ze všech, co jsem hrál. Myslíš? Jo. Proč to hrajeme? Kyane, ty budeš teda se mnou ten prisoner a Pavle, ty jsi ten, s vrtulníkem. Yes, Dread Boys. Dobrý účes, Kyane. Díky. Vy nemáte auto! Já jsem teprve level 5, já ani nevím, kde si kupuju auto. Máš na to, máš na internetu pak. A ty máš to, vy tam máte nějaký auto zadarmo, že jo? Jak to máte přes ten Epic? Že vy tam máte jakže nějakou special edici a máte tam úplně mega moc zadarmo. Free to play hráči. To je poprvé, co free to play má pay to win docela. Tak to auto tam máte zadarmo. Jo. Business jeden tam máte zadarmo, to je dobrý actually. Jo, prostě máte kancelář zadarmo, máte bunkr zadarmo. Oni mají i to, ne, jak máš ten MC klub, tak oni tam mají Counterfeit Factory zadarmo. Co to je? To je padělání peněz, jo. Hrali jste někdy to roleplay? Ne. To docela frčí teď na českém YouTube. Pavle. No? Třeba ten Honza to, z naší třídy, ne? Tak dělá streamy a třeba má tam 200 lidí a... co, jenom roleplayuje, ale já si myslím, že to má nabotovaný trošku. Ale stejně tam má jakoby lidi, kvůli tomu, jak je jakoby... skrz ty boty na to prostě klikne pár lidí. A to lidi dělají, ne? Že tam prostě nabotují lidi, aby tam prostě někdo byl a pak se tam ty lidi připojují, jo. Takhle to prostě funguje, no. Je to zabanovaný náhodou tohle to dělat? Jo. Jo. A tak jako nebudu reportovat vlastního toho. Tak. Kámoše. Reportovat je konkurence. Ne, jakže mě zajímá, jestli to je zakázaný, že jo? Jo, je to zakázaný. Musíš mít podle mě důkaz prostě. To tohle nejpomalejší to tohle. Jo, stíneš. Pavle, jak to zvládáš? To v prison basu. On ještě nemá vrtulník. To už je. Cože? Prison basu? To už má ten blau. Nice. Máš teď prison basu? Yes. What? To jsme my tady, vole. Jo, počkat, jo, ty nás máš jenom crate, ne? Ne, on ho ukradne no, a pak ukradne, ho musí doručit na nějaké letiště, tam ho zničit. A pak se dáš do vrtulníku a pomáháš jakoby. Jo. Tady je option kill yourself. Za 500. To je tak hovno, kámo, to. Jak se změní to rádio, jo? Kvěčkem, kvěčko držíš a přepínáš si ty stanice. Jo, dej si tu druhou napravo. Počkat, zvedne mi tu závodu? Ne, tam nikdo není, prostě to... Tu první ne, tu druhou, jo. To je retard. Kámo. To bude dobrá mise, kámo. Víš co, autobus veze jednoho vězně a ještě zázvoru to zapřed. Nevím, co to říká. El Rayo. Počkáte, jako za nás přišli už, nebo co? No, jak vystoupíte, tak už můžete začít střílet, to už je jedno. Ale, a to bych nedělal, ne? Jo, musíš. To musíš. Nemusím. Musíš. Nemusím. Nejde udělat nějak... Já nás nepřišli. Vypadáš víc oni jako... Oni na vás nepřijdu, ale zajímavíš prostě k tomu rychle. Oh shit. What the fuck? Kyane, krej se. Yes. Pozbírej tady gany. Jo. Myslím, že to bylo tím, že jsem se rozeběhl. Sorry, Ondřej. Co, pojde. Já nevěděl, že mi to vytáhne zbraň. Ne, tam se stejně musíš prostřed. To nejde udělat jako, že nějak nastal. Kam armor, ale what the fuck? No tak to bude veselý ještě. Ne, to půjde, já se tady prostřílem. Kudy teď?
Počkej, musíme zade zabít. Zároveň se snažte neumírat. To se ti, to se ještě řekne, než udělá. Já vím, Ondřej. Odpustílej! Tak jo. Return to prison yard, cože? Ty pípáš, kámo! What the fuck, když jsem prison yardu? Ale musíš si uvidit, chci být tam. Oh my god, chcípnu, kámo. Ne. Umřel jsem. Tak jsem už toho. Co se stalo? Já jsem byl blízko toho. Jo, to bylo Pavlem. Pavel umřel. Ne já. Kámo, tam je těch fízdok na mra. To se fakt nedá projít jakože na stealth? Jakože, že nás neodhalí? Ne, nejde. Takže se stejně musíme prostřílet vole ven a tam budou všichni ty, co jsme nezabili. Já jsem docela vytíkají. Ztratil brýle, tyjo. Teďka to nevypadá jako Ken. To je Ken budoucnosti, když si udal operaci očí, jo. Lazík. Jo a Pavle, takový quick tip, jo. Až budeš mít tu helikoptéru, tak nelítej nad tím vězením, já tě se střelí. Ok. To se mi stalo včera, byl jsem z toho hodně nešťastný. A... Ty vole, to je mega stealth tady to. The fuck. Projebu tu závoru, ty vole. Just one, huh? I thought the drug laws were keeping us full. Come on. To je si jedním vězněm prostě, mega nenápadný. A já tady pozabijím to, tady ty dva, a vem si ty guny jejich. Ty vole, mi nechcí plis, jáš prdel. Mám ještě tady nahoře na tom ochozu, takže za tebou. Nahoře na ochozu. Jo. Yep. Bro. Jo, dobrý. Je to tak výklanky. Kámo, ty vole. Vylez na ten žebřík! Aaaa! Dobrý. Budu nahoře na tom zvám. Zabuzo? Ne. Jsem spadl. Jo, takhle ses mi trhl. To je odkud? Jo, oni tady sprayuje ze zhora zmrt. Ty ho nechcípne prostě. Net. Jo, oni jsou mega silný. Byl pořádný revival od Reného. René, já a Lidl chodíváme na go. Ve špatný zbraně mám na ten heist. Já jsem všude fízlové, že jo? Jsi za Nakena? Jo, trošku se mi sekáš, ty. Už se spawnou, že jo? Se mi teleportuje. Na tý přistáváš. I thought they were sending professionals. I collaborate and nearly get a ship for the pleasure. Just give me... Jak se kraučuje? Kontrol. Kvečkem za to, kvečkem za barikádu. Jo. Ty pičo, tak kámo, už asi chápu, proč tady všichni umírali, hej. No? Oni ani ty hlavy nezabíjej prostě. Že letí ten letadlo, vole. Jsem se teď málem vyboural, protože to letadlo prostě neletí. Ale jsi v pohodě? Jo. Jo, nice. Jsem tady vpravo, jde. Dá se to obejt tady, dá se to obejt. Káva. Dobrý. Jo, ten týpek prostě sežral celý magazín. Pacha, tady je hodně, ty vole. Jo. Yeah. Ha. Tady jenom proběhnu. Tak mega divný ovládání. No, protože to je na konzoli vyrobený. No. Já si pamatuju, že to na tom ovládači bylo divný. Počkej, kudy máme jít? Kolej Tračkovský. Kámo, co on dělá, ale? Jde ti jenom vem a nalaže toho auto, co tam je, jakoby. Ne, on nechce to, on nechce jít. Jo, musíš dojít pro něj. Jaha. Ježmarja. Oblivion NPC, tejto. Jo, tady do toho auta. Jo, tak... No, aspoň, že je obrněný, ty vole. Poletí kolem něj. What the fuck?
A stup, můžeš dozadu, ne? Můžeš dozadu. A můžu střílet? Ty pičo, kámo, teď mě... A já nevím, on to je opancerovaný, tak já bych to možná nechal zavřený, jakože. Jdeme zatiště teď. Tak já to tady nemůžu. Tak já přistávám, jo? Krávo. To AI úplně ví, kámo, jak hrát. Jo. Čekám na vás, hoši. Můžeš střílet dozadu jenom. Kámo, a tě nezabiju, ale ty bych to celkem nerad, takže opakuju. Snad no, teď nikdo není na tom letišti, to teď je to dobrý docela. My jedeme. Hlavně nenaběhněte do té vrtule, prosím nikdo, jo? To se mi taky spalo, že jsme naběhli do té vrtule toho letadlu. Ne do té vrtule, ne do té vrtule. A nejdřív je zastřel to, než vyběhnete z toho auta. Ok, pojďte, pojďte, pojďte. Dělej, jdeme, jdeme. Kámo, on mi to obíhá! Jo, ano, musíš. Oh shit. Honem, F-ko, Kejene, F-ko. Jo, já jsem nějaký buglej. What the fuck? Já jsem nějaký buglej úplně tady. Pojď, sorry. Nice, ono jak to obíhal, tak já jsem tam šel zároveň, když tam byl Ondra. Nice, máme to. Ne, to není konec ještě. Já vím, ale tak jako... Tady to je ta nejhorší část, ty vole. Ne! Pavle, vole, ne! Dobrý. Hey, sorry. Buď ve vzduchu jenom. Já jenom říkám, jak to jako střeba vletí dolů, nebo proč to tak bavali, do letadla? Vole, oni pouštějí vole typka z vězení, tak mu vezmu to nejpomalejší letadlo, který existuje, ty vole. No tak když jestli vrtulník stíhá, tak je to fakt pomalý, no. Kámo, to si děláš prdel, že tady to my si uděláme na poprvý s dvěma levama 5, kámo, a předtím, když jsme udělali s týpkama, co jsou level 100, tak ty to srali po každý, takže hello. Tak tam jde taky o komunikaci někdy. Ono to je jakoby Los Santos, ale nepřipomíná mi toto. Nepřipomíná mi to San Andreas. Tolníky! Go. Oni na tebe zapomněli, ten vrtulník vedle tebe teď. No. Ne, to nebudou oni. Měli úplně stejný letadlo, ale... Oh! Ty pičo! Pavle! Vidíš. No teď Pavel nezvládne přistát a bude to celý opakovat. Já jsem měl jenom zavědavý všechny. Nebo se rozmrdáte... Padák se otvírá, zmáčil tím levýho tlačítka, ok, ne? Radši ho otevřit dřív než později. A kam přestáváte? Na pláž. Nebo jakože do moře klidně spadni a doplavej to. Ono na té pláži se přestává docela debilně, přitom se můžeš rozmrdat o ty skály. Když jsi profík jako já teď. Vole, jak to funguje? Nemáme pojď k nám, kámo. A těsně nad náma prostě drž pětku, že jo? Drž pětku, až se to zastaví a pak prostě jenom eskem dolů. Prostě jenom to dorovnávej tak, aby když nebudeš nic mačkat, tak aby se byl na místě. Jo? A pak to jenom došoupej pomaličku na tu pláž a jenom přistaň. Jo, pomalinku, v klidu. Trošku padáš mimo. To dorovná. Už ho nevidím. No, nice, takhle seš úplně ideálka. No, pojď. Nádhera. Opravdu vynikající. Poprvý jsem letěl s tyho. Počkej. Ty vole, dobrý. No. Ne. Trošku dozadu. A nemoc. Nahoru. No a teď pojď k nám trošičku, jenom pomaličku. No takhle, takže tu osmičku, takže trošku mačkej jenom, takže nedrží celou dobu, ale tak mačkej. Tukám. Pojď, maličko, dopředu. A dolů. To je pický, kámo. Nice, ty vole. Yeah. Ty vole, to je pivo. Na první pokus. No a teď jenom prostě vzlítneš a poletíš jakoby směrem k městu. A zapni Mexikánce ještě. Jo. Na oslavu. To je taky dobrý. Kterej? Ten druhej od toho. Nice. Hezky. A tohle mě stalo tak 1000 pokusů s random lidma třeba. Oh my god. No, já jsem dostal bronzový mrtky. Že nic neděláš, že jo? Ne, já jsem lítal. Ani nevím, co s těma prachama. Kup si barák.
Rank up! Jo. On má barák, jo. Ne, pět a dva jsou úplně useless. Oh shit. Jo, tak to ti udá úplně všechno, ne? Hey, what the fuck, jenom dál. Pavel nám dal všem high five. Pející. To už zase zaplatím za to. Dobře. Bohatší než Ondra, ne? Jo. Jako jo, no. So that's it. An organization. To mám taky, jo. Tak se jmenuje organizace, kámo. Oh, hi, Mark. Kasi town. Můžu něco editnout konečně? Ne, já si můžu jenom stoupnout zase. Hustý. Tak jak? Video get on arcade. Na furt něco mele, ty vole. Nerozumím. Drink gin. Klasicky, jako... Natermál. Jako v Mad Men. Oh! Kluk. Já jsem měl dneska jenom to, jen ten burger z Kauflandu. Co je ve slevě za 37 korun. Libovoučky, jako. Ledňáčka. Nice. Tuším. A co ještě ne? Ještě jste to připravení, děti? Ano. Yes. I captain. No to je song! I want it that way. Tell me why. Já to nemám tak nahlas tu hru. S to musím zesílit teda. Prostě nemám vole svůj ten. Hovno. Zombie chopper. Není mu nic. Já nemám ani kurumu, ani toto. Já se vemu wife beater. To mi dává úplně energii. Wife beater. No, chvílko. To bylo podle mě děje srdok, kdy došlo na bůra si, vole. Jo, no, já si zemřu. Po píči. Jsem najel na nějaký strom a úplně mě to semetlo. A bůra. Tadá! Vem se projet, kere! A? To ještě retardi přijedou. A dolů. What the fuck! Borci, asi mám korunu. Jo. Opravdu. Rip and rip. Chci z toho, jak jsem Danieli kouzl péro. Ve Švédsku tohle to neberou vůbec vážně. Že to je prostě horečka, kámo. Jako, aspoň trošku vážně berou. To zrušilo Valve, že jo? Ups. Vědi. Tak je nebo je. Ne, já toto. Já to posunu do vody, já jsem 200 IQ. Upsi. To je debil. To jsem neviděl. Bílá černá dress code. Jo no. Cože, tady je rádio normálně. No. Jak se přepíná? Kve drží. Hra tam s tou Drey, teď on tam bez. Jo. Ty jo, není to copyrighted náhodou. Nevím. Ne. Oni to mají koupený, ale ti to, když natáčíš let's play a byly tam ty songy, tak to nemohli být. Oh my god, off. Jo, ono mi to vypne střílení, když mi projdete před aim. Hezký. I'm a child. Oh, granát. Taking fire. A můj jsou nesmrtelný. To cípl. Opravdu vynikající. Libový. Mám pistolku, kámo. Co ty mám dělat? Seber nějakou zbraň ze země. A víš zbraně, vole. A můj jsem zabral sebe nějak, to taky suicide, jo. Myslím, že mám tu zbraň. Takže Daniel neměl pravdu. Daniel žije, kámo. Daniel je lhář pro lhanej. Jo, ale ti říkám, ale zůstane ti to, než se odlogneš. Jo, tak to je možný. Ne, není to možný, lžeš. Pro lhanej, lhář, fuj, čů, zabice. Ale co když se nikdy neodhlásíš, chápeš? Hovno. Velký mozek. Když míříš, odmáčíš mezerní.
jsem taky nevěděl, že jsem nic nepoužil, kámo. Já tady vidím, jak tady to roluje, Dondo. Ty vole, to je tak ničemu, že to bolí. Co je to za týpka? Je rasista, on se bojí korony. To je ono. Co to je za retarda? No. Já si taky na lodi. Já nechci řídit, kámo. Já si střílet, dej z té lodě. Tak pojďte. Já můžu jenom kazovat fakáče do piči. Na tomhle skutsku tu. No já, můžu dělat jenom tohle. Ne, netabem přepínáš zbraně. Ne, anarm, jo dobrý, díky. Dobrý. Já jsem to dělal scrollem celou dobu a nic se nedělo. Ne, už to jde. O, zapíná mi to rádia, ne. Ty vole, všechno má rádio. To je NWA? Já se nemyslím totiž. Já bych prostě tady na pláži zavolal, vole, auto. Sakra, já jsem se potopil, jak se jde na to na povrch, já umírám. Oh. No, S-ko zmáčneš. Oh. Umřel jsem. Oh. Sorry tím. Já jsem chtěl ditchnout tu svou sračku za loď. Umřel. Doufám, že to nebude hodně daleko. A jako to by mě hodně nenapadlo, kliknul S-ko, abych se vynořil nahoru. To je úplně opak. Jakože to... No jakoby já, no. Co tě bojí, jsi moc hip s těma modrýma vlasama. Aha, ty to řítím já. Tak najedem tady hnedka na silnici tady doprava, pro auto. Nenajedem tady doprava na silnici nejblíž. Ale pro nějaký auto. Já nevím, no. Jako tam není vůbec žádná cesta, to. Já jsem taky koukal. Tak co? Asi jo, no. Možná přes tu řeku, možná přes tu řeku tam dole. Vidíte můj marker? Kdyby si jel... Počkej, já to už si půjdu dál. Tak jo. Kdybychom to otočili, tak to možná půjde přes tu řeku, ale nevím jak... Jestli se dá proti proudu je. Jason Bourne. A půjde s náma? Dobrý. Jo, půjde s náma, nice. Takže prostě hraje intenzivní muzika a měli nic se neděje. On jde se mnou, to je frajer. To je žádný polisaj vůbec. Ale vezit pozadním kole i bez gumy, easy. Předjíždí se zleva. V Americe můžeš jít zprava. Jo. Burika. Amerika, tak já budu předjíždět 24/7. Těch směrů. Tak předjíždí z obou stran. Tyjo, logl ses mi Ondřej a prostě se sportl ke mně. Musíš se rozdvojit? Musíš jít na Pavla. Ne, sakra. Na Pavla. Pavle, proč se nespěješ? Aha. Ještě před náma jsou policie, že abych zpomalil. Pavle, zpomal. To je jedno, jedeme. Jo. A je zabiju. Dima. Takhle chytneme hvězdy zbytečně. Upsí. Budu nějakou zkratkou tady. Jede vrtulník! Ty to není moc offroad, no. Třeba ani nevím, jo, když... To... Tak to já vypůjdu.
Tě, tak to je v piči to auto. What the fuck? Posraň mě NPCčka, ej! Aaaa, potrolé na debilty. Já se stanu v autě, ono mi to dává plot armor. Ten týpek spadnul. To fakt? Kdo ho má? S tím je. Ho mám. Počkat, co to máš napsaný? Take Avi, Marce, should you drop off? Když jsme měli poldové, tak to bylo lose the cops, tak to bylo zvíždě. Když jsem nasednu do auta. Pod armor. Do piči, já mám docela malo HP. Nedá se tady vyhýlovat nějak. Ne. Počkat, proč... Jedeš za náma, ne? Jo, jeď, ale... jsem za těmi poldo. Tak, kámo. Já trošku mě to healuje, ale jenom do půlky. Já jsem si, že musíme lose the cops, takže. Já nemám to. Jak jsem říkal na té dálnici, že jenom zastavíme. No tak mám to napsalo, že jo, mám tam se, že stačí jenom odvíst. To tak ke mně, kámo, já tě nemůžu ztratit, když... Jak jsem je mohl ztratit? Když byli... Oh, to se bojím. Tam, ale... A je to to zabije. Tak jak, jedeme? To jo, no. Kam jde to? Kuzno, ty jo. Ty píčo, tady jich je. Je ta helikoptera postižená, vole. Už padá. Pustíme do toho vězdičku! Tak čekej, tak zalezem dovnitř, do toho auta. Jo, spojte se dovnitř jenom, oni se nepůjdou. A jsem řekl do toho auta. Máme 5 vteřin. Všichni do auta. Ty nejde dovnitř, proč nejde dovnitř? Že to je dvou místě. Dobro dva. Je dvo. A proč transport? What the fuck? Nechápu. Já taky ne. Nechápu. Co musím kliknout, abych... Page up. Downloading. Tyjo, co chceš ještě stahovat? To jsem fakt nečekal, že Vítěz chce ji nakoupil ještě. No, no, když nemůžu bylo. Svatý Vítus. Tak to už nemůžu plavat, kámo, what the fuck? Je to divný, ne? Jako je sportovec. Hovno. Já jsem úplně ztratil brýle, ty vole. To není už Ken vůbec. Tak jo, teďka půjde mojí taktikou. Follow me, guys. Vy furt jedete doleva, ne? Ono stačí jenom tady takhle... Takhle skrz řeku. Policejní loď. Kam jdete? Zkratka. Nevím. Vnitřkem. To vůbec zkratka? Nemyslím si. No my ty ani nejdem žádný auto. Kámo, ono možná jsme tudy jakože action měli jet, víš? Co? Možná tam dojedeme až k tomu. No však říkám, že teďka to pojedeme podle mě. Možná proto jsme nenašli žádný policajti. On to je vyrobený tak... Do tohle přímo. Hovno. Není mu nic. Co, vy to neprojedete? Co, ne, já jsem prostě jela spadnu, jsem z toho skutru. Já možná neprojedu tuhle část, jo. Přede. To je tak dělalý. Takhle naprogramovaný. Co vypad? Jo, mi to taky stalo. Vypadám. Kámo, to tam si neprojedem, co? Zleva. Akorát si úplně jsem myslel, kde lůznám ty kapsy, no. Kde co? A tam mám furt to, že musím pomoct ho dát. Vezme těch policajtů. Já vím, ale Ken má podle mě lůzny kapsy.
Ne, ne, nemám nic. Mám tak jenom take away Schwarzman to drop off. A tak už můžeme jako, kde jsou nějaký auto. Jako můžeme klidně tady, no. Jo, nevole, jak jsi tam dostal ty to je nevím, debilci. Můžete nasednout? Spent this long in another person's company since that owl died last spring. Man, ciao. Ciao. Co jen? What the fuck? Opravdu vynikající. Vždycky mi se tam někoho nechali? Ne. Aho, Pavla. Já ty můžeš dozadu ještě. Jo, ale to kops, no, tak jsme tudy fakt měli jež. Tak je doleva, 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 doleva. Na to hore, na to hore, jeď tebe. Ty vole! Máme musí jít do toho, pryč prostě, máme ze silnice. Koukej na mém minimapu, kde jsou doleva, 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 doleva. Ty vole. Pojď, ano, máme nahoru, jeď. Jo. Doleva, nahoru na tu horu. No, no, hrdy se, jdeme se jenom za náma toho čuráky. Vyjede. No to jste moc těžký, kluci. Jeď, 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 jeď. Nejde to vůbec. Čum, já jedu úplně plnou silou nahoru. A co vám je to? What the fuck? What the fuck? To je mega divný. Takže jako trash call docela. Tak jde dva pod jizdu zeď. Po ten most zeď, jde. Jo. No, neboj. A stojí. Jedu už jen z toho, ty vole. Teďka ještě Pavel myslí do zlou. Vynám. Ztratí mi pár. Kámo, myslím, že on nás ví? Ne. No neví. To je Batcave tohleto. Já to zvedla, kjo. Tady si... Nice, kjo. Držte X-ko. Tady to, Hej, tak ho tam odveďte, já se zkusím ztratit. A odjedu na druhou stranu toho. Big brain, kámo. Zkusíme to ještě držet. Musíme pryč, odsaď. Já musím pryč. Pič? Nebo? Jo, ale jak? No, je tady rovně, je tady rovně, no. To tu máme jen 3 minuty, jo, tak nějak. To je moc. Doleva, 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 doleva. Doleva, doleva, nejezdí po silnici. Takže tady ve prostřed, jo. Když na nás míří vrtulník, nebo co? To je jedno, on tě nebude chtět. Ano, je zrovně furt. Ještě? Jo, jo, potřeba prostě se zbavit těch těch. Už tady máme bejt, ne? No, asi ne. On lák, ty vole. Doleva, doleva, Kiano, doleva. Nezůstavený, ty jsou nic. Ty lagy, co mám tady, jo? Ty klidně zastav, stoj, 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 stoj. Tak já stoju to. Stoj mezi ní, dej. Kde to je X-ko? Kamo vrtulník zase, to je v prdeli. Kde to je X-ko? To nestihne. Prosím! Yes! A teď ho tam nejde, kámo. Jo, na silnici. On to fakt nejede do kopce. On mě nebourej do poli. A tady doprava, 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 to tady potom nejde. Ale to vtím asi. Nice. Tak to bylo dobře, kokotká mi se tohleto, ale. Ale akorát. Tady zkratka. Au. Můžeš jít do garáže, jo? Jedu, jedu. Ah, all me. Vteřin, all me. Čo? Fuj. To protože jsme šli mojí zkratkou, to bylo rychlejší. I don't have the Pacific Standard Frequency here. I don't have my tools. Ain't that convenient. I've got some tools. Come on. Chci se zapnout subtitles, tyjo.
Cože? Ty nemáš? No spíš to mám tak potichu, abych slyšel vás spíš. Hej, tak já pro vás přijedu teď. Spíš. O gold! Jako vždycky. Best player. Tak jo, to bylo, tady ten session trval hodinu a půl. Zkusím něco editnout z toho. Počkej, já prostě ale spíš bych ještě udělal další session a spojil to. Jo, dáme potom ještě. Jo. Já tak já tam vás budu nahoře tak za 5 minut. Taký. Než jdu naberu Kena asi. Taký. Já jdem stěhovat. To bych mohl dát taky do toho let's play. Opravdu. Je to takový 30 minutový segment, ne? Jak stěhuje.